Poprvé během působení v lize mistrů se Bílým tygrům postavil do cesty extraligový soupeř. Souboj s Vítkovicemi o historický postup do čtvrtfinále začal v liberecké Home Credit aréně. Od úvodních minut bylo jasné, že to bude boj o každý centimetr ledu. V 8. minutě se poprvé zastřeloval Milan Bartovič. Blízko gólu byl slovenský rychlík i v polovině zápasu, ale ani tentokrát skóre neotevřel. Čekání na gól pokračovalo i po solech Michala Bulíře ještě ve druhém dějství. A Jana Ordoše ve třetí třetině. Úvodní osmifinálový duel Ligy mistrů vygradoval až v 57. minutě. Hosté měli výhodu přesilové hry, ale udeřili domácí. Rozhodující akci založil Jaroslav Vlach. Radim Šimek našel Milana Bartoviče a ten konečně donutil Dolejše kapitulovat. Bílí tygři porazili Vítkovice 1-0 a před odvetou v Ostravě jsou kýženému čtvrtfinále Ligy mistrů o krok blíž.